Tak, dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítal na 18. jednání zastupitelstva města. Konstatuji, že je přítomno 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zastupitelů. Omluvená je paní Ilona Ptáčková. Já se ještě zeptám, pokud to nevidíme. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Navrhuji, aby v komisi návrhové pracoval pan Vladimír Douška, paní Mandová a navrhuji pan Kosík Petr. Kdo je pro to, aby v komisi návrhu pracoval pan Vladimír Douška, profesor Kosík a paní doktorka Jelenová? 14. Děkuji. Proti, děkuji se rozhodně. Ověřovatelé zápisu. Já navrhuji, aby ověřovatel zápisu se stal pan Lukáš Reichl. Já navrhuji paní Telefkovou. Paní Telešková Petra a navrhuji paní Zuzanu Bělohradskou. Kdo je pro, aby jmenovaní byli komisí? Ověřovatelé, děkuji. Proti, zdržel se, nikdo. Pane, já bych dostal přesný návrh komisí. Návrhová komise byl dál. A ještě návrhová. Zapisovatel obligátní pan Jiří Čirovna. Připomínky k zápisu 17.2020. Já konstatuji, že nikdo ve stanovené lhůtě nepodal žádné připomínky k stanovené jednacím řádem. Návrh programu je uvnáhlený. Můžu mít jenom dotaz, ale tady úplně začíná skutečnostká většina? Většina poslední byla překonská. Já nemám vlastně, které nevím. Tam ta majitka nebyla to, které nevím. Majitka byla předtím, co se nevím. Možná bylo fajnko, která vědě, která se nepřepojíme. Co připojíte, máte data. Já je zase zapnul teďko. Já mám data. Vy možná, ale tady se měli město podpít, my říkáme, že to je data. Víte, jestli chcete, zavolíte někdo panu Nováčkově a sdělíte věnu. Je to celkově jedno, ale můžete. Bez toho návěc, já teď můžu zavolat. Tak, návrh programu je uvádný. Přečtu vám návrh programu jednání. Bod číslo 1, rozpočtové opatření 3.2021. Dvojka, zrušení účtu. Dvojka, žádost pana Tomáše Protichy o koupi pozemku. Čtyřka, zpráva finančního výboru. Pětka, zpráva místostarosti administrací. Šestka, strategický plán vyhodnocení plnění SPE Příkrova a všem plánu 2021. 7. Vznik bodu dotazy a připomínky veřejnosti v rámci programu jednání zastupitelstva. Bod číslo 8. Zpráva o postupu veřejnoprávního vypořádání pozemků parcelní číslo 328 postihovna. Bod 9. Různé. Takže já si dovolíte, že jste ve škole jako velké S a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kdo je pro přijetí navrženého programu jednání? 14. Proti zdržení se týdne. Takže můžeme rovnou tedy přistoupit k projednávání bodu číslo 1 rozpočtové opatření 2021. Poprosím bych Zuzanu Filipovskou. Děkuji za slovo. Dobrý večer, vážené kolegyně, kolegové, podpořené na věc. Budeme hodně mluvit o rozpočtovém opatření tak, jak jej projednal finanční výbor. Pokud se podíváme na příjmovou stránku, tak do položky první změny u položky 11.22 daň z příjmu právnických osob za město, kde se tyto příjmy upravují směrem dolů o 79 tisíc. Je to odraz skutečnosti nižšího výběru daně této kategorie. Další změnou navrženou jsou dvě u položky 22-29 a jsou to dávky dotace z roku 2020. První ve výši 67 tisíc je od Sokola, který vrací 60 tisíc za házenou. A tou druhou je vratka dotace od spolu a to ve výši 20 tisíc korun. Další změnou směrem vzhůru je u položky 31.11, kdy se navýšují příjmy z průběhu roku o 120 tisíc. To by bylo na straně příjmů všechno, pojďme na výdaje. Tam dochází ke změně u položky paragrafu 34.12, popaliště a pro žádá se navýšení 8 tisíc. Zde bych asi uvedla, že se jedná o pořízení sady psacího zařízení, který by se mělo použít jako by doplněk k tomu, co si bylo pořízeno v minulých letech a mělo by kozilo vlastně zlepšit filtraci v malém bazénu. Jestli to říkám, tak mě ani tak nepáčím. Jestli chcete podrobně říkat, můžete dát rozuměn, že právě je to trochu obsáhlejší, tak to pořízení. Jestli chcete, můžete říct teď, můžete říct rozuměn. Děkuji na vás. Asi by to bylo vidět teď. Takže prosím vás, loni na podzim už začalo to, že ten návrh na koupu ještě byl menší, protože jsme měli už takzvaně opotřebované čerpání, že jsme to tlaka rozstudí, takže jsme nezaregistrovali hlavní problém. Když se to čerpadlo podařilo generátovat někdy počátkem května a postupně se namontovalo, tak se napřed byly problémy s potrovím, které bylo ucpané, to se potom nakonec vyřešilo, ale zjistilo se, že prostě ta studna, kterou tady v 60. letech nikdo znal, měli čerpatelnou studnu, která z prosakuje z Vltavy se za 20 minut vyčerpala. Už ta hladina v ní byla menší předtím a bylo sucho. No, se zjistilo, že dokonce jsme dokonce byli na spářský ústav v Vltavě, dokonce i kolega Havlá, který tam pracoval jako volo, protože nemá taky vodu ve studni, na koupališti vyschla studna, epoly vyschla studna, 60 metrová, takže prostě jsme zjistili, že ty spodní vody, země od toho roku 15, jak je sucho, nejsou z Vltavy, ale stavují se až peci od Turska na Turku, nemůžeme taky poklesky studny výrazně. Takže prostě nemáme vodu vůbec, jo. Takže jsme stáli před problémem, jestli koupiště zavřít celá, taky všech rekonstrukcí, které se tam dali, že jo. Dneska jsem tam donechal plno lidí. My jsme se rozhodli, že to koupiště se pokusíme zachránit, jo, bez té vody, že jo. Takže první krok byl díky panu Kosíkovi, že jsme vyslali tady tu studnu, kde je vysokotlaká pumpa, která to vytlačí na koupiště, budeme dotovat s vodojemu ze šroubárny. My jsme tam dali napouštěcí elektromagnetický ventil, který dotuje tu studnu, to jsme tam přidla, protože dřív tam běželo nekonečně, my jsme byli vytlačení na čerpato vypínací, takže to byla první etapa. Takže ta voda dneska se čerpá přes pískový filtry, které jsou ve šroubárně, ale samozřejmě ta voda už není za cenu elektriky, ale tohle se bude platit. Takže to není, že nekonečně budeme prohánět vodu koupališťem a pouštění do řeky. Takže další etapa byla, aby byl provozu aspoň malý bazén. Já říkám, že to špatný pro něco dobrý, protože ten malý bazén se podaří asi příští týden spustit už naprosto luxusním provozu, který nikdy nebyl. To bude prostě filtrace obrovská, přečištění, nutová úprava vody, chlorování automatický, takže bude chodit jako normální klasický bazén, bude absolutně čistý, hygienické nezávodní. A to s využitím původní technologie upravené vody proti železu, která se teď je úplně k ničemu, protože to je rozhuští studně není, to není voda.
A takže se použil ten obrovský filtr na to, ať se podařilo dneska přestěhovat. Zároveň se tam doplnil klasický bazénový filtr na dopouštění vody, která bude zašilovárně, to se dneska taky podařilo dělat. No, pak bude ještě nějaké elektroventily, které to budou blokovat, dám zájem, že ta voda prostě nebude protíkat, poteče jenom, že je potřeba na doplňování vody. Ta zkouška samozřejmě na příští rok je filtrace biologická velkého bazénu, co se dá udělat až od toho. Velký bazén bude nějak fungovat. Zatím bude krásně čistá, takže bude perfektní velký malý bazén. A v podstatě jedeme z položky 250 tisíc na údržbu koupaliště, no to moc stát nebude, může to stát 150, může to stát 200 tisíc, ale těch 100 tisíc tam dáváme jako rezervu, protože bude tu položku nečekaně vyčerpáno na tuhle úpravu. Takže já myslím, že by to bylo. Takže to znamená, že v dnešním výsledku se bude na koupališti fungovat tak jako naši ostatní koupališti, že to nebude prototáž, ale to bude Za týden 100% pojede malý bazén a velký bazén, kde se naloží, se podaří udělat na příští rok. To je samozřejmě investice kolem milionu. Jasně. A když teda budu pokračovat, tak retenční nádrž, kterou jsme probírali o hodině, který stavě tady na nároční svobody. No to jsme naštěstí neudělali. Já jsem naštěstí neudělal, ale tím pádem bude se pěkně vzít. Neudělali jsme ji, to možná je pana Kosíka prozíraný nápad, aniž by tušil, že vyjde voda, protože všichni jsme se tady ukájeli a my jsme Vysočina, my máme z řeky vody dost, bohužel nemáme. Bravo, tak, pojďme si zůstavu dokončit. Tak já děkuji panu Tašíkovi za dočetlení a můžeme dokončit další mě, která je je na Rytice. Zadovali se navýšení o 60 tisíc na pořízení defibrilátorů a podnikům bodovodových hasičů Rytice. Těmito změnami, které jsem jmenovala, by došlo ke snížení rezervy rozpočtu o 61. Co do okolností, několik dní po konání jednání finančního výboru se ukázalo, že v rámci přípravy žádosti o dotační titul na rekonstrukci ARO a HEFKA bylo třeba, aby nositelem zpracování projektové dokumentace oproti původní informaci musí být žadatel o dotaci, což je město. Tomuto vám zastupitelům, ale i nám tady z finančního výboru poslala informaci paní zastupitelka Peníček, a ta informace byla následně doplněna ještě informací od pana Vypenko. Já bych teda poprosila pana místního starostku. Týká se to té e-mailové organizace, kterou jsme měli, kterou jsem nám posílal. V rámci vlastně příprav té nakonec větší rekonstrukce fotbalového hřiště se tedy ukázalo, nebo jsme si řekli, že nakonec tím žadatelem tu dotaci bude město. A ukázalo se tedy, že i ta projektová dokumentace, která může být jedním z těch uznatelných nákladů, musí být tedy vlastně zpracována tím, kdo je žadatel na tu dotaci, to znamená, že žadatel musí být město. Já jsem tam vysvětloval ty dotazy, myslím, že to šlo od pana Coufala. Já jsem žádnou kvůli město. Prosím? Já jsem obrát žádnou kvůli město. Dobrá, já si myslím, že v tým je to odpovězeno. Původní plán byl tedy takový, že tu projektovou dokumentaci připraví AFK, ta projektová dokumentace se měla týkat vlastně jenom té části, kde jsou dneska kabiny a kde jsou kabiny rozhodčí. Pak jsme se tedy následně rozhodli pro větší rekonstrukci, nebo ta dotace otvírá možnost větší rekonstrukce, proto jsme to vyhodnotili, že bylo lepší udělat i větší projektovou dokumentaci. Původní projektant pan Kratochvíl od toho odstoupil ze zdravotních důvodů. Ta cena, kterou měl pan Kratochvíl, byla jakýsi taková až sponzorská vůči AFK, nebo bylo to napsáno vlastně v tom e-mailu od pana předsedy AFK Jirka Dickendla. A následně se teda, jsme se rozhodli, že ta rekonstrukce bude větší, museli jsme teda sehnat jiného projektanta.
A tím, že bude dávat tu žádost o dotaci město, tak je prostě město má, musí být tím tvůrcem teda toho projektu. Já si myslím, že to tak není. Já si myslím, že to tak skutečně je. Je, aby to mohlo být uznatelný náklad, tak to musí platit město. Je tam podmínka jako dotačního titulu, že ten, kdo žádá a tak ten dává to projektovou dokumentaci. Jsme to skutečně ověřovali několikrát, protože jsme si chtěli tady pomohli tomu, aby se to stále nechom měli vyhnout, ale ta to nějakým způsobem brala na sebe. Ale bohužel mám skutečně bylo oznámeno, že musí to být město, nemůže to být ani s hlavičkou města, ale z jiného účtu, prostě všechno musí být přes město. Oficiálně se z toho jinak je to důvod pro vyřazení téhleté dotace. Nebo téhleté dotace. Zase přicházíme tím, že bychom mohli počkat na další zastupitelstvo, aby se to projednalo třeba i finančním výborem a tak dál. Ten dotační titul, který chceme využít, je ta regionální sportovní infrastruktura, která je v tom rámci vlastně do těch 10 milionů. 4.6. bylo uzavřeno první kolo. Očekává se, že další kolo bude otevřeno v horizontu jednoho, maximálně 2 měsíců. A ten systém je prakticky takový, že tak, jak přicházejí ty jednotlivé žádosti a okamžiku, kdy jsou v pořádku, tak jsou uznány a financovány, takže se prostě ty peníze začnou, řeknu, rozpouštět od prvního dne, kdy je vypsaný ten dotační titul a ta připravenost je v tom počátku zase vypsání toho dotačního programu je prostě výhodou do toho, abychom tu dotaci získali. Jestli k tomu chcete ještě nějaké další informace? Ale s touhle částkou se nepočítalo, přesně tak. Můžeme se domluvit o tom, že ten projekt se může připravit, když se ta částka rozdala, ta částka na tom zbytek se poníží. Zase tím ztrácíme ty peníze, které můžeme čerpat. To je pravda, ale jestli jsem to pochopil, tak se to prostě něco dělá 800 tisíc, na finanční výbor přišla částka 1,2 milionu, na věnovou přiznání finanční výboru se zbytala 1,8 milionu, a teď už se žádá ještě další 300 tisíc zhruba víc, to znamená, že jsme tady pomohli jak 100 tisící. To je takový jako, jak to případně pane, teda trošku jako krácení pracování lonta. Je to váš názor, já vám nebudu vyvracet, jestli to takhle, jestli to takhle cítíte, tak můžeme se dohodnout tak, že ten původní návrh pro rozpočtové opatření bude návrh a to, že tam předáme 270 tisíc do položky, kterou nazveme projekt rekonstrukce areálu AFK a změníme položku rezerva rozpočtu, o těch 270 tisíc můžeme vzít jako můj protinávrh k danému rozpočtovému opatření. A můžeme to hlasovat takhle. No, pokud je to finančně vyznatelný v rámci té dotace, tak v podstatě je vodní rozhodnutí, co budou vešit přijdou těch 270 tisíc na ten projekt. Ten zbytek jiná stále se to dál odplatí, tak jak to bylo. Takže vlastně přijdou nic. No, je předpoklad, že to, co bude stavebně prováděno, jsme měli máme nějaký předpoklad a my musíme z toho dofinancovat nějaký procento. 30%. Takže to tak. Takže my teď jakoby ty stavební práce, my jsme snižovali do těch 270 tisíc. Ale to je to stavu 80% a bylo to zpočátky 2,8. Jo, jenom celý ten projekt prostě snižujeme o stavební práce, snižujeme to do čekání 270 tisíc. Ano, protože nám bylo řečeno, že takový část je dočná a že už to nešlo do prostě. Je to v pořádku, já jenom čekám, že jako můžeme jít tou cestou, že tedy bude původní návrh toho rozpočtu a můj návrh na rozpočtovou změnu je to, že já mám třeba zbyt těch 270 tisíc. Jestli je to tak, jestli se shodneme, tak to uděláme tímhle způsobem. V případě já bych to dal proti návrhu, protože bych těch 270 tisíc udělal dobré a odebral bych je z toho.
tak by to dohromady dávalo pokud tak slávo funguje, které je uznatelný, tak započtení si ty procenty kreditům přispěje stát. Já ještě čekám na dokončení diskuze. Bude další diskuze? Pokud ne, necháme hlasovat to. Ale pozor, my teď se bavíme, v tomto okamžiku budeme hlasovat o parciálním protinávrhu, ale nakonec budeme hlasovat o bodu. Jo? Takže to není. No my se bavíme o něčem jiným, který... Ne, my asi můžeme hlasovat o celkovém úplně, kde vypadá celkově to... Musíte napomnout do stavu, až ty dostaneme usnesení. Já vám můžu. Já bych navrhoval, abyste hlasovali o úplnění návrhu, a pak bychom hlasovali o jeho řešení, o tom věstu myslím. Já bych vám řekl, že předmětem tohoto hlasování je rozpočtové opatření. A to, co je, to jsou detaily rozpočtového opatření. Čili já bych navrhoval, aby to tu formulaci, já jsem vám přečtu návrh usnesení, pokud ukončíme diskuzi, a potom můžeme ty vaše protinávrhy obohatit o to, co zaznělo. Jo? Aby jsme nehlasovali o nějakým subnávrhu. Jo? Je to návrh usnesení v bodě 1 a k tomu si s tím klidně potom si naformulujte tu vaši formulaci. Jo? Aby to bylo v pořádku. Asi nerozumím, teda to máte něco udělat skutečně. Takže vy, no, vy byste měl teda říct, jestli chápu váš návrh, tak vy říkáte, tak jak je udělané rozpočtové opatření, návrh rozpočtové opatření číslo 3, tak chcete, aby se změnila položka 34.19, rekonstrukce AFK, podmínka dotace, a změnila se tam částka 1 800 000 na 1 530 000, tak. Ano, tam se to ponížilo. A vznikla takové podmíněná tím dostávání té dotace. A vznikla položka teda projekt rekonstrukce areálu AFK byl 270 000. Dobře, takže to je ten... Ta zročka tam má 30% spoluúčastný stát dostala stejná a není. Tak, a to znamená, že rezerva rozpočtu by zůstala těch 30 minus, by se snižovala o těch 32 tisíc. Tak jak bylo schválení na finančním výboru? Když si můžu technickou, takže procesně by to bylo asi tak, aby jsme potom proti návrhu hlasovali napřed, a potom jsme to docela vlastně ano, aby to bude zrušené. Já se zeptám, ty budeš výjimku trvat vlastně proti návrhu. Ano. Ano. Takže začneme od proti návrhu číslo 2, proti návrhu číslo 1, kde to vyděláme, jo? Takže, jestliže ukončíme tohoto bodu diskuzi, pak nám přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření 3.2021 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 113 540 200 Kč českých, s celkovými příjmy ve výši 113 540 200 Kč českých, včetně zapojení zůstatku roku 2020, s tím, že, a je to vaše formulace, no, já ji teď nechci opakovat, to bude váš protinávrh, číslo 2. Pokud ho chcete upřesnit, takže s tím, že položka 34.19 rekonstrukce AFK se snižuje na částku 1 530 000, položka 3636 se navyšuje o 270 000 za vůbec projekt rekonstrukce AFK. Tečka. Takže pojďme hlasovat o tomto protinávrhu číslo 2. Kdo je pro to, aby byl přijat protinávrh číslo 2? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4. Kdo se zdržel? Já si to mám 1, 2, zdržel se ještě 1, 2, 2, já mám se ještě vlastní starostva, ještě může. No. Tak a máme to 6, 4, 10 a 2 je 12, kdyby bylo 3, 7, 2, 3, 4, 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 4
Kdo je pro? 6. Tak. Kdo je proti? Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. Zmocit a zdržel se. 3, jasně. Tak, budeme hlasovat. Tento návrh protinávod přijel. No teď budeme hlasovat protinávod číslo 2. Výtku příštího teda změnilo k usnesení s tím, že položka 36-36 se navyšuje o 270 tisíc za ruce projekt rekonstrukce areálu AFK a položka 61-71 se snižuje o 302 tisíc. Budeme hlasovat, kdo je to příjemní druhého protinávodu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobře, kdo je proti? Všechno proti. 8. 8 proti. 9 pro mě. 9 pro mě bylo pro. A právě já jsem si myslím, že 9. Zdrželi se 4. A kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4. 4. Takže přistoupíme. Mluvíte na doživující dotaz, žádost je už podaná? Žádost ještě není podaná. Já totiž jsem se teďka koukala na tu výzvu, když si to jako jste posílal. A tam je uvažení přímo žádostí ke 4.6.2020. To jsem tady říkal, před 10 minutami. Že to první kolo se uzavřelo a během měsíce dvou se mám otvírat další kolo. Jo, tak okay. Já soufám. Já jenom si to můžu rozumět. Když jsme dali dodatce za počtenou příspěvek města a výšili z 1,8 milionů na 2,8 milionů. To je vždycky 30%. To znamená, že podpisy se můžou rozmáknout a z těch výšlejících 70%, což teda zase se navýšilo z 300-350 tisíc, tak se můžou ještě trošku to vyšoupnout. A kdo ještě k navýšení tady v tom? Takže dostaneš nic peněz? Ne od města. No, tak mě to třeba mohlo ten projekt ještě týče, že? 30% tam. Kdyby se to dostali 30%, to bylo nějakých 90 tisíc. A to by zůstalo na rozpočet pro městění. Tak je dobře, dostaneme následku. Přistoupíme k bodu 2, zrušení účtu. Tak usnesení rady města 7.9.20, číslo 7.21. Já jako starosta dávám podnět ke zrušení dvou bankovních účtů na městě. A to jedná se o účet vedení České národní banky, se které ví, který byl použit na poslední v roce 2011. Nyní se platí pouze poplatky za vedení účtu. Zůstatek na účtu je 650 korun českých. Druhý účet je veden u České spořitelny a jedná se o Státní fond rozvoje bydlení. Ten je několik let aktivní, byl používán v 90. letech na půjčky občanům při plynofikaci a tak podobně. Zůstatek účtu je 148 468 korun českých. Zde se platí poplatky. Pokud dojde ke zrušení těchto účtů, bude jejich stav převeden na řádný účet města vedený u České spořitelny. Diskuze? Pokud diskuze není, návrh usnesení zní. Zastupitelstvo města souhlasí se zrušením účtu SFDI vedený účtem číslo 2006.7128.1.1.0070 a účtu u České spořitelny číslo 2008.3.3881.7834.9.0080 státní fond rozvoje bydlení. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Děkuji, proti zdržel se výkon. Dalším bodem je bod žádost Tomáše Pletinky o koupi pozemku.
Takže pane tady uděláte ty věci hajetkové. Takže minulé zastupitelstvo schválilo záměr Tomáši Plečíkovi na tomu pozemku. Tomáš Plečíka pracoval geometrický plán, nikdo se o pozemek nepřihlásil, čili tady má přihlásení prostě klasického. Tak, diskuze k bodu. Návrh usnesení, tedy zvuk zastupitelstvo města, souhlasí s odprodejem pozemku parcelní číslo 418/7 v Kámu Lepky o výměře 225 metrů čtverečních odděleného od pozemku parcelní číslo 418/1 v Kámu Lepky za cenu 200 Kč za metr čtvereční panu Tomáši Plotichovi v zahrádka 403 Lipčice na Vrchovem. Kdo je pro přijetí usnesení? Děkuju, proti nikdo. Ne? Ano, dívejte se. Ale tady může 14, tak co? Mám samozřejmě. Kdo je pro? Vidím, děkuji. Takže 14. Kdo je proti? Kdo? Pan Soufán, nechci. Ty to nevíte, jo? Já mám samozřejmě. Tak, kdo je proti? Nikdo? Kdo se zdržel? Jeden. Pan Soufán, co bude? Tak. Dalším bodem programu je zpráva finančního výboru. Když jsme se sešli minulý týden v pondělí, sešli jsme se v pracovním bodu, protože ze zdravotních důvodů se nadále nemůže moci práce na finančním výboru přečíst pan Kořínek. Kromě již projednávání rozpočtového opatření jsme projednávali možnost alternativní službu letek poplatků, které iniciovala Marek Topal, a též možnost pořízení letekního terminálu. Výsledkem diskuze vlastně bylo, že jako závěrečné, než to budeme se diskuzi pokračovat, paní Vlasicová, která první předvedne agendu po paní Majdeněvé, nás informovala o tom, že máme již u toho standardního způsobu, zavedeného způsobu placení poplatků, je možné toto zefektivit tak, aby třeba začátkem hodiny bylo učiněno i u těch hlavních třeba třeba čtyřma podle počtu členů té které rodiny. Paní Majteniová dále zaslíbila, že se pokusí získat informace o podmínkách získání hlavního terminálu České spořitelny, jakož nás prosilo, abychom případně uvažovali pořizování platební terminál od té banky, které máme další bodem jednání byla privatizační pravidla. Bylo hodně, když vznikl Romana Šerba na minulém zastupitelstvu. Pan tajemník k tomu poskytl existující materiály, doklady. My jsme při dnešním kročku myslili, že ty materiály jsou vlastně zastaralé. Ten jeden je z roku 2008, druhý z roku 2011. A my bychom tedy rádi požádali pana tajemníka, jestli byl tak laskav a zpracoval návrh na aktualizaci. No a posledním bodem programu finančního výboru bylo nájemné městských bytek. Opět jsme konstatovali, že výše nájemného se neměnila víceméně už 11 let a že to není zrovna hospodárné, a tedy se finanční výbor usnesl na tom vypořádá radu o iniciaci navýšení základní sazby nájemného na příští rok o nějakou částku, o nějaké procento, tam jsme konkrétně zmínili 10%. A aby tento návrh byl vlastně legislativní. Dále jsme požádali o informaci, jakým způsobem město vymáhá různé částky na nájemné a aby byla nastavena transparentní pravidla pro přidělování městských bytů. To je zhruba všechno, jestli mě pan Souba chce nějakým způsobem doplnit, tak poprosím. Jo, já bych jenom chtěl že protože že se ty byty 11 let projevají závěstní částku, tak částka je asi tak pětinová až šestinová, pokud tomu
jaký je aktuální počínání v dnešním aktuální místě, že firma, která spravuje aktuální nájemné, tak ve svých podkladech produkuje 4 různé kategorie bytů. A my v tuto chvíli máme naceněny 2 kategorie bytů, tak uvidíme, jak to přesně spolu souhlasí a jak to spolu pasuje. A že sice oficiálně začala tady 2020, je lehký mírný zisk, ale do toho zisku není započítáván, protože každý rok posíláme na správu 190 tisíc. Když je to na začátku započítáme, tak se to zisk rozplyne a v těch posledních 11 let se tam postaví to, co na tom už možná nezbývá. Proto si myslím, že by bylo fajn, kdyby se tím rádi jsme konečně jenom pořádně zamyslili, víceméně opisovat usnesení, kdyby se v případě rok už prakticky rozhodlo trošku změnili, tak by bylo dobrý začít trošku soustředit pracovat a jako by naši výbor jsme navrhovali třeba ještě procentní navýšení té ceny, což v momentě, kdy aktuální cena na příští dnešního 46 korun byla 460 a příští navýšení, to znamená na jednotku bytu asi 250 korun. To jsou sumy, které jsou stále ještě hodně a hodně daleko od toho, za které se ty byty aktuálně pokojí nabízejí. A vzhledem k tomu, že vlastně město nemá žádnou systému o tom, jak ty byty jsou využívány, se do těch ta poskytování bytů sociálním stavu spoluobčanům nebo kde jsou poskytovány a zpisovány lidé, kteří to potřebuje, tak ty formy by potřeboval takový pořádek a přestat o tom, komu a zač a proč poskytují případně snížený nájem, protože samozřejmě ve městě budou určitě i sociální stavy lidé, kteří nevidí třeba ve městní bytě a nechápu, že si vlastně jsou nejednají, než s těma jinými ve štěstí, že si k městní bytu dostali a náš to neexistuje žádný jiný pravdu. Tak, děkuju. K tomuto bodu všechno. Takže můj návrh usnesení znamená. No, ano, pane Štěpán. Já ještě navážu k těm městským bytům, že vlastně do klubu, co máme to velké podobní období, tak vlastně, že se si dotěli pohodu vlastně na celý ten proces, tak to je v principu stále vlastně jako by o tom samém, že vlastně teď není ta vhodná doba. No, to tak jako může být zrovna vyargumentovatelný v ten daný čas, ale ono už to prostě evidentně trvá jako 11 let ve stejném režimu. Já tuším, že existuje i přijaté usnesení z roku 2019, kdy se ta cena měla revidovat v počátku roku 2020. V tuto chvíli vlastně tady máme nějaký závěr z finančního výboru, který říká, že něco řešit alespoň od počátku roku 2022. Jo. Jako chápu, že to je prostě téma, který se vlastně nikdy nemůže úplně hodit do krávu. Bylo by fajn, že je tu cenu velmi, velmi nízkou, ale myslím, že argumentace od pana Soukola, že je to velmi jako nadstandardní nabídka, je jeden zase z dalších protiargumentů, prostě naopak jako něco od toho dalšího roku dělat. Dobře, děkuju. Další. Ještě bych, jestli mohl, těm privatizačním pravidlům. A to vnímám dost obdobně. A myslím, že vlastně na posledním rozhodnutelstvu jsem se nakonec jako jsem dostatečně už nahlas ozval, protože vlastně při každém možném pozemku jsem sděloval to též a nechtěl jsem vlastně tu poznámku do zápisu. Chtěl jsem, aby ty pravidla prošly aktualizací, protože právě pravidla z roku 2008 potažno 2011 fakt nedávají smysl, aby se za tyhle ty ceny vlastně městský pozemky rozprodávaly. A za to děkuju, ale finančnímu výboru, že vlastně tuto tu poslední výzvu vyslyšel a jestli se usnesl na tom, že s tím skutečně něco je potřeba dělat. Dobře, děkuji. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo města bude ve vedení správy finančního výboru ze dne 7.6.2021. Bude to přijetí usnesení. Takže všichni? Proti zdržel se nikdo. A další bodem je zpráva pana místostarosty o dotaci. Tak, jak je to materiálu napsáno v současné době, to, co je v přípravě z hlediska
těch dotačních titulů, tak je ten už tady detailně diskutovaný tedy projekt na rekonstrukci areálu AFK v rámci toho dotačního programu regionální sportovní infrastruktura. To, co je další potěšující zprávou, kterou jsme dostali mezi tím, než se připravilo na té zastupitelstvo a půl okamžikem je, že se nám podařilo teda uspět v dotačním titulu u ministerstva pro místní rozvoj v tom programu podpora obnovy a rozvoji venkova na obnovu místních komunikací, že jsme tedy získali částku 1 428 564 Kč na rekonstrukci komunikace v kolonii. Takže to máme přislíbeno, že bychom tyto peníze měli dostat, nebo přibližně nějakých úspěšných žadatelů bylo nějakých 140, nebo respektive 180, takže si myslím, že to je úspěch. To úplně oficiální vyrozumění, skutečně přísli té dotace bychom měli dostat někde v průběhu léta a potom bychom mohli přistoupit tedy vlastně k výběru zhotovitele, výběrové řízení na toho zhotovitele a začít s tou vlastní realizací. Buď se ta vlastní realizace podaří ještě v letošním roce, nebo se přesune do příštího roku. Teď, ale když se úplně nepletu, tak myslím, že to dokončení té realizace musí být do 2 let podepsání přiznání toho dotačního titulu. Takže na to je tady nějaký prostor. Dále to, co máme podané a čekáme na výsledek, tak je tedy projekt, který už jsem tady také představoval. Projekt povodňová opatření pro město Lipčice nad Vltavou, to je vlastně, kde se týká hlavně obnovy teda toho veřejného rozhlasu. Tam ty výsledky už není známý, ale ještě nejsou. Ten program se částečně posouval, takže vlastně někdy v průběhu léta bychom měli získat teda ten výsledek, jestli jsme uspěli nebo jestli jsme neuspěli. A v počátečním fáze přípravu je také příprava v rámci programu Evropského fondu rozvoje bydlení, a to je ta regenerace sídliště Sahara, kdy ještě v červnu jsme se měli asi teda sejít se zástupcem té dotační projekty s Akonem a připravit se na ten program tak, aby jsme vlastně přes léto dokázali tu dotaci připravit, aby se měla otevřít na konci někdy průběhu října. Takže jestli je tady k těm dotacím ještě nějaký dotaz? Jenom takovou drobnou připomínku, že by bylo fajn, kdyby to, co ty fakty jste nám říkali. Jsem dal tým do toho materiálu, omlouvám se za to. Bylo by prima, i když je podaná žádost, aby tam bylo napsáno, k jakému datu se žádost podává, kdo se očekává výsledek a tak dále, jakým je to stavu. Prostě to můžete jenom prostě doplňovat, oživovat a takže tady máme správné. Jo, příště zase tam nějaké tabulky, aby jsme to viděli takhle čeho jedině jako postupu. Děkuji. Tak, další dotazy této zprávy. Usnesení zastupitelstvo města bere na vědomí informaci místostarosti o dotacích. Je to přijetí usnesení? 14. Děkuji, proti nikdo, držel se nikdo. Ještě bych poprosil Vita Pedička v dalším bodu strategický plán. Strategický plán přiznávám, že je záležitostí, kterou jsme nějakým způsobem odložili chlebu, tu vlastně aktualizaci akčního plánu. V současné době teda konečně zpracováváme vlastně nějakou analýzu toho prvního akčního plánu, doplnění toho akčního plánu, která se týká roku 2019 a 2020. V okamžiku, kdy tohle jsou bude mít zpracované, tak se pokusíme připravit nějaký základní návrh a koncept. To je vlastně léta 2021 a 2022 a v průběhu července svoláme strategickou komisi, která byla ustanovena vlastně v rámci toho strategického plánu, abychom se tady na tím sešli. Strategickou komisi proti vlastně zástupci všech politických uskupení, které jsou tady zastupitelstvu. Je v ní zastoupen pan starosta, pan Kosík, já, paní Hektová a paní Neselová. Takže tady ta skupina se sejde a nějakým způsobem tedy vyhodnotí vlastně plnění toho akčního plánu v minulém období nějakého dalšího a potom to nějakým způsobem
podle potřeby ta skupina by měla rozhodnout, jakým způsobem to připravíme vlastně ten akční plán teda na roky 2021. Já mám jenom jako asi procesní poznámku, pan tajemníček možná opraví, jestli se pletu, jestli má strategická komise status komise rady města. Nemá. Není to, byla to taková vlastně jako pracovní skupina, my jsme to nazvali v rámci toho strategického plánu jako komisí, ale nemá to statut komisí. Když je to komisí rady, tak musí to jít znovu jmenovaná, a tam skončí do funkční období. Čím možná jsem zastupitelstva, protože byla vůbec nějaká mnohem funkční období, tak to by fakticky neexistovala. No, já jsem si myslel, že to byla první komise, jako oficiální komise, jako podpůrného orgánu rady města. Nebyla. Tak já bych možná ještě k tomu měl jednu poznámku, že výchlíže, tady pro nás takovou věku, že jsme to poněkud odložili. Já si myslím, že to nebylo výku šťastné. Ale to, co bylo odloženo, je to hodnocení. A ta realizace vlastní toho strategického plánu probíhá. Z čeho se skládá? Skládá se z těch věcí, které jsou obsaženy v investičním plánu. A z věcí některých dalších, které se dostaly do rozpočtu. Tak pokud se podíváme, tak otázka těch větších strategických cílů je sportovní hala a další. Příkladně za všechny. Na tom se pracuje. Pak jsou další. Ty, které byly schváleny v investičním plánu investice, kde jsou subjekty jako škola, školka a další, to je taky v našem strategickém plánu posilování některých funkcí dalších. A co se týká například za všechny, za cest těch větších, je ta otázka domů na náměstí, náměstí Svobody, na tom se také pracuje. Takže to, co je špatné, je, že jsme nepřeklopili pracovní skupinu normální komisi rady města, a to bychom měli co nejdříve udělat. A měli bychom taky tyhle ty věci začít vyhodnocovat. Ale ta práce na tom je ta práce. Tak, to je pravda. Říkáte, pane starosto, protože vy trošku upozorníte jednu skutečnost, že to vyhodnocení se dělá proto, jestli se nezměnily v čase takové podmínky, nějaké priority, které byly nastavené v době vzniku nějakého soupisu investičních záměrů. Jestli si dobře pamatuju, tak v rámci strategického plánu se v těch jednotlivých pracovních skupinách určitým způsobem budovaly ty jednotlivé investiční záměry, dávala se jim jako větší váha nebo nižší váha. A to je smyslem toho vyhodnocení toho minulého období. A pokud není vyhodnoceno období 2019-2020 a máme rok 2021, kdy už je zpracovaný jakýsi investiční plán na letošek, pomalu se blížíme podzimu, kdybychom měli začít chystat plán na příští rok. A vlastně nemáme akční plán připravený jako na toto období, tak vlastně nevím, z čeho ten investiční plán tvoříme. Protože ta prioritizace je teda nejvodnímu z roku 2018. Měli bychom to teda bagatelizovat, takže by bylo prima, kdybyste co nejrychleji svolali tu pracovní skupinu, aby se tím začala zabývat, aby to nebylo jenom rozhodnutí vás koaliční, ale aby tak, jak pan místostarosta zmiňoval, že jsou tam zástupci všech politických subjektů obsažených na zastupitelstvu, tak aby to bylo projednáno se všemi. A ne, že to teď budeme dělat analýzu. Počkejte, já vám ještě chci říct, že v jaké jsme situaci. Nic, beru všechno to, co říkáte, pořád, beru to analýzu. Ale já jsem sám inicioval analýzu toho materiálu. To svoje připomínky jsem k tomu dal. Požádal jsem o to naši takovou styčnou pracovnici, paní Rakosovou. Nedostali jsme se k tomu, aby jsme svolili všechny koaliční partnery. Není to. Nebudu nic říkat, není to. Práce běží, moje připomínky jsou k tomu dané. Teď bude ještě záležet na připomínkách našich koaličních partnerů. A my jsme tak nějak uvažovali, že v průběhu léta bude dokončena nějaká sumarizace a začátkem září, že bychom tu. A teď budeme muset nejenom zvolat, ale budeme muset i tu komisi určit, definovat, jmenovat, ne? Jako komisi rady města. Tak to je za mě. Pojďte další, Roman, že
Ten problém z mého pohledu tkví teda i to, že vlastně to, co tady aktuálně zmiňujete, je vlastně ten stav věcí, tak přesně takhle byl popsán před rokem v českých novinách. V zásadě tam byl jako i ten spouštěcí moment, kdy teda vlastně jako opozice teda čekala, že ty věci naběhnou, tak jak vidíme metodika toho strategického plánu podělá, jak by se vlastně jako s tím strategickým plánem měl zacházet. A vlastně to vůbec nenastalo. To znamená vlastně jako, my jsme tady vytvořili dokument, který vlastně, na kterém se spolupodílelo spoustu lidí dohromady a vytvořili jsme ho a přesně neděláme ty kroky další, které vlastně mají přicházet v následujících letech. To prostě není jenom sám zpátky. Tak, nemám to, co bych dodal. V každém případě bych se pokusil rozšířit již nabídnuté usnesení o další věci a čekám na vaše rozšíření, které by mohlo znít takto. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu místostarosty týkající se plnění akčního plánu a ukládá starostovi zajistit jmenování strategické komise jako komise města a v termínu do příštího zastupitelstva připravit projednaný tento materiál. Ano? Já se ještě vrátím k tomu, co říkal Roman. Říkáte, nemám k tomu, co bych dodal. Znamená to, že s tím souhlasíte? Pane Šerfelde, s něčím souhlasím a určitě cítím určitou, jakoby za starostu určitý nedostatek to, že nebylo plněné tato záležitost projednána, což už mohu konstatovat místo starosta. Já už to ještě opakuju. Já si myslím, že tento způsob odpalkovávání námětek je nedůstojný a ponižující. Já nevím, jak velice vás to ponižuje, ale já vám tady říkám, že necítím, že by tento úkol byl zpracován kvalitně. A proto ukládám sám sobě úkol v tom, abych já zajistil, aby do příštího zastupitelstva, nebo už blížší termín je, aby byl vyřešen. Jo, takže tak je to. Já si ještě reakci toho vlastně tě, Pavel, omlouvám, že ano, neděláme to, že procesní věci, ale děláme plnění toho akčního plánu. Myslím si, že spoustu těch věcí, když si to také projdete, tak uvidíte, že jim byla veliká část. To nás sice omlouvá samozřejmě v těchto očích, ale ty procesy je potřeba s tím zrovnaným souhlasem, no? Co? To vyhodnocení vlastně má být předloženo tomu zastupitelstvu, jo? V čase, prostě, v kterém to má být předloženo, aby přesně na rok 2021 i investiční projekt bylo zarozeno to, co vlastně mělo i prioritu v tom daném čase, nebo se možná ta priorita v úběhu času změnila, jak říkala také. Jasně. Tady bohužel jako vlastně i marně přemýšlím jako nad proti usnesení, protože tam jako se vlastně jenom nabízí to, že vlastně vedení města jako postupuje v rozporu s tou metodikou strategického plánu. A to je ale usnesení, který nám samozřejmě nic nepřinese. Dobře. Takže jako ta alternativa, která vyzněla, jsou aspoň nějaký kroky. Tak, ano, paní jednu věc. Třeba ta požadavka, který dneska řešíme na dnešním zastupitelstvu, jsme posílali už na začátku roku. Pak se to do zastupitelstva nezařadilo, protože prostě bylo hodně omezený režim, aby nebylo zastupitelstvo dlouhý, tak se na ty body vynechali. V podstatě máme červen, posílali jsme to v únoru. Od té doby se nestalo vůbec nic. A ani k tomu dnešnímu materiálu jsme nedostali zase žádný podklad, jenom je to všechno ústně sdělované. Jakým je to stavu? Něco se svede na Kateřinu Hrachovcovou, která tady není, aby se k tomu jako vyjádřila. Ne, nevím, že nechce být stavu. Dobře, tak ne, to se mýslo. To jste řekla nevěděl, to ale mohli jsme nějakou sumarizaci těch kroků, které jsou, nebo eventuálně nějaký koncept začátku vyhodnocení, pokud říkáte, že na tom začínáte pracovat. Jsme mohli dostat do rukou. Nedostali jsme vůbec nic. Já bych to jako řekl takhle, samozřejmě já vaši pozici naprosto chápu, už to umím, ale konstatoval jsem o tom, jaký je stav plnění faktický, přijal jsem kritiku v tom, že z hlediska procesního zpracování vyhodnocení, že to nemáme a že to do příště napravíme. Já myslím, že to stačí, za mě to stačí
A můžete si cokoliv tomu dodat. A jestli jako to nebude stačit, tak já bych stáhnul to svoje proti usnesení, já bych ho stáhnul. Tak, chcete hlasovat o usnesení, máte někdo nějaký protinávod? Stáhnete proti usnesení, teda svoje. Usnesení zní. Já to stavuju, protože si myslím, že... Tak já bych chtěl prostě v případě jakoby poskytnout, jako aby jsme mohli zahlasovat. Jak je to přesně bylo, tak já bych to znovu... Rozumím tomu. Rozumím tomu. Takže, Roman? To, co jste teď předvedl, mi vlastně přijde vyloženě absurdní. Musím to tak nazvat, protože já jsem vám vlastně dal za pravdu v tom, že alespoň to, co nabízíte jako protinávrh, budíš, protože se alespoň posuneme kupředu. A vy řeknete, ne, vy mě zvolíte, my tohle to schvalovat nebudeme. No pane, já řeknu to takhle. Měním své rozhodnutí a nechávám svůj protinávrh platnosti. Stačí to? Já se myslím, já jsem dávám na těch výspolu jedná lekory. Já jsem se posunul. Čili všechno platnosti. Já bych vás stále cokoliv poprosil, kdybyste mi umožnil nechat původní protinávrh a ten váš byste s dovolením stále, jo? A protože to bude hlasovat. To je škoda, musíte to sledovat. Takže pojďme hlasovat o protinávrhu stále, právě protože to sleduju, tak to mám důvář. Víte co, samozřejmě, že nebo pomení, já jsem schopen jich hrát dlouho, takže pojďte hlasovat o mém protinávrhu. Já už si to nepamatuju. Kdo je pro? Ano, já si tady tím nespravu, protože spravu mě na mě, že to si teoreticky by bylo dobře, že by si to nezjistila souhlas toho, čeho vstavu. Jasně, vidíte, já jsem že říkal s dovolením, když si to říkal, ale to říkal, no to není slyšet na pravdu. Takže pojďme, co navrhujete, pane Cofal? Já to tady domluvím. Ale to bylo, pane, musím tam prostě k tomu vyjádřit. Děkuji. Pane starostu, můžete vám jenom zopakovat teda návrh, protože usnesení, které jste navrhoval? Usnesení, které proti návrhu, který bych rád pomohl znít takto. Zastupitelstvo města bere na vědomí informace místostarosty Víta Peníška o akčním plánu, protože tam nelze to jinak formulovat, o akčním plánu, a ukládá starostovi města do příštího jednání zastupitelstva připravit pro zastupitelstvo kompletní informaci o plnění akčního plánu. Ano? To říkal jinak, jste říkal ukládat... Tak to za mě řekněte. Ukládat starostu města zajistit jmenování sekretářské komise. Víte, počkejte, paní doktor, já vás tady myslím. Ukládat starostu města zajistit jmenování komise města do termínu příštího zastupitelstva. Ano, ale já jsem to řekl asi po počtu pořadí. Takže řečím to jinak, já jsem ještě neřekl, že je to definitivní. Takže, paní, že to spolka mě opravila, takže... Pane, já si vyplním si to zkužu, takže do příštího zastupitelstva budeme mít komisi. Ale... Pane, počkejte, já to přečtu. Pardon? A analýzu má zprávu, kterou já bych také dělal. Nejdřív teda řeknu, pane Cofale, principiálně, že se toto tento návrh rozpadá na tři části. V první části se konstatuje to, co řekl pan Peníšek. V druhé části, se konstatuje, že ukládá radě města starostovi města zajistit jmenování strategické komise jako komise rady města. A v třetí části je, že do nejbližšího zastupitelstva města, já teď nevím, zpamatit ten terén, září, bude v zastupitelstvu předložena zpráva o plnění akčního plánu 2019-2020 a tvorbě akčního plánu na roky 2021 a 2022. Jo? A tato zpráva bude zastupitelům zaslána před jednáním. To tam psát nebudu, protože to tak je. Já bych rád to bod jednání zastupitelstva. Bude to součást. Jako podkladový materiál jednání zastupitelstva. Tak, a teď se zeptám, kdo byste souhlasil s tímto protinávrhem? Jenom, jsi říkal 19.20 a pak jsi říkal 21.22. Ne, vy jste to neslyšel. Ono to má dvě věci. O plnění akčního plánu 2019.20 a tvorby akčního plánu na roky 2021 a 2022.
Já teďka řeknu technickou, měli bychom hlasovat přesně o tom, co bude podepsáno návrhu. Takže teď poprosím návrhu, kdy se podepíšu usnesení, které by se měli. Poprosím návrhu, kdyby si tak, jak říká technik, aby dal tedy přečetla. Máme to. Chcete, já vám to nejvíkuju. A ukládá starostům zajistit jmenování strategické komise rady města do termínu příštího zastupitelstva s tím, že předloží analýzu a zprávu o plnění akčního plánu 2019-2020 a tvorby akčního plánu na roky 2021 a 2022. Tak děkuju. Kdo je pro přijetí usnesení tohoto protinávrhu? Všichni, já začnu proti. 13 proti 0, zdržel se 1. Dobře. Teď je tady další bod, a to je bod číslo 7. Vznik bodu, dotazy a připomínky veřejnosti v rámci programu jednání diskuze. Tak já bych prosil navrhovatele, aby nám toto založil. Tak navrhovatelé je Český občanský spolek VOS. Odborní se dostali materiálu. Dosud se vlastně aplikovala osnova jednání zastupitelstva, ve kterým byly různé, ve kterém se dali řešit právě a především dotazy a připomínky veřejnosti, tak byl zařazován vlastně až na konec programu. Z toho důvodu nebo to způsobovalo to, že vlastně občané nebo veřejnost neměla vůbec jako aspoň základní představu o čase, kdy může na zastupitelství řešit své připomínky, protože jednání podle náročnosti jednotlivých zborů, který myslí zastupitelé, se táhlo různě dlouho. To mohlo samozřejmě část veřejnosti i odrazovat od toho na zastupitelskou chodit, protože vlastně neměli jasně vymezenou hranici nebo čas, kdy tyhle ty záležitosti mohou řešit. Svým charakterem vlastně ty podněty od občanů si myslím, nejsou některé méně závažné, než to, co řešíme jako zastupitelé, tudíž jim vlastně přisuzovat automaticky jako poslední místo taky úplně jako není správná zpráva vůči veřejnosti. A tím, že vlastně ten bod různé, který zachováme ve součástí toho návrhu, který bude na konci programu, aby jsme se mohli vyjádřit k některým bodům, který v rámci toho zastupitelstva vlastně proběhly, ale nemohli se řádně diskutovat třeba, tak vznikne vyloženě nový bod, který se bude jmenovat dotazy a připomínky veřejnosti. A tenhle ten bod by měl být v rámci každého programu jednání v zásadě předrazem všem ostatním bodům jednání. Pokud samozřejmě nenastane situace, jako byla škola, jako byly nějaký témata, kdy jsou tady hosté a kdy naopak potřebujeme přednostit tenhle ten bod. Ten návrh toho usnesení za naší stranu je... Můžu se zeptat, můžu přerušit, pomalu se. Představa je taková, že ti občané, kteří se budou chtít na něco zeptat, tak oni pošlou ten svůj dotaz na podatelnu. Takhle nebo tady vystoupí normálně z pléna v tomhle bodu jednání? Já bych to říkal, co jste z toho důle. Já to tam půjdu, já jsem se tam ptal, jestli to myslíte. Jestli to bude tak, že... Jestli to bude tak, dokončím jenom, jo? A pak mi to třeba vysvětlete. Jestli to bude teda tak, že občan, který má nějaký závažný problém, pošle svoji žádost, že tohle to chce probrat na zastupitelstvu do tohohle toho bodu a bude to jako oficiálně seřazeno podle těch dotazů, anebo tenhle ten bod otevřeme jakoby volnou diskuzi v rámci jakoby v filozofkách různé. A budeme si ti lidi se budou moci tady na tom místě, kdo tady přišli prostě zeptat na cokoliv, de facto. Je to otevřené plání, vlastně tak, jak funguje dneska bod různé, úplně ve stejném režimu. Myslím si, že může zaznít určitě informace i tak, že je dobré vlastně ten bod klidně předzaslat zastupitelstvu, protože pak vlastně se v rámci tohoto bodu můžou přijímat některá určitý usnesení. V tom bodu různém, tak to vlastně podle jednacího řádu v tom chvíli
může být pouze tak, že vlastně budeme tu věc ukládat vlastně radě města k projednání. Nemůžeme ale přijímat žádná usnesení. Pokud veřejnost vlastně by chtěla k tomu přijít přímo na tom zastupitelství nějaké usnesení, bylo by vhodné vlastně ten svůj podnět s odůvodněním zaslat dopředu, čímž by vlastně zvýšilo šanci na přijmutí i usnesení tomu daného bodu. Což ale a priori nedoručuje toho, že by to usnesení nemohlo být přijato i přímo jako na tom plénu, pokud by to nezaslalo dopředu. Takže se nám to může třeba teoreticky stát, že přijde vlastně 10 dotazů, a my se tady můžeme dočistit, dokud deváte bavit s lidma, co je potřeba, a dokud deváte budeme řešit rozpočtové opatření, budeme řešit zprávu finančního výboru, kontrolní výbor. Já se ptám, já se vlastně tam ten bod, jako pokud ten bod bude na začátku nebo na konci, tak ta doba, po kterou to budeme řešit, bude furt stejná. Já tomu rozumím, já se ptám, já říkám, co jsem, že jo, máme návod třeba i státky, když tady tak přijde těch dotazů 10, ta diskuze je tady většinou taková hodně otevřená, baví se tady všichni přispívat, hodně zastupitelů a tak dále, takže se nám jako může stát teoreticky, že budeme první dvě hodiny řešit, je trošku proč nebo stát. Já si myslím, že výsledek tohoto může být jenom ten, že jsem začne chodit víc lidí, což je přesně to, co bychom měli chtít do cíle, protože lidi sem teda moc nechodí. Jo. To je jedna věc, kterou bych chtěl říct, já teda podporuji to, co říkal Roman, a ještě si navíc k tomu myslím, že bychom měli uvažovat o režimu, který by umožnil lidem diskutovat k některým bodům v průběhu toho jednání, protože se může stát, že ty lidi mají nějakou konkrétní námitku ke konkrétnímu bodu, který projednáváme, a nedostanou se s tou námitkou prostě ke slovu, my rozhodneme nějak a oni pak začnou namítat něco. Ne, vždycky se mohou vyjadřovat jednotlivým bodům. Vždycky tady byla ta možnost, aby se vyjadřoval. Vždycky byla diskuze, která probíhala mezi zastupiteli, pak se mohla vyjadřovat. Ne, já pamatuju, že se toto uplatňovalo pouze v případě, že se jednalo o rozpočtu. Tak, hlasil se. Já jsem jenom chtěl reagovat, že na tohle nechla, že ta základní myšlenka byla taková, že to nemusí být podmíněno tím, že oficiálně musí být něco zasláno. Vycházíme z toho, víceméně spíš jako spíš úcty k občanům, které nemuseli tvrdnout, když se právě rozpovídáme nad některými rozpočtovými opatřeními, oni tady čekají na to, aby mohli přednést ten svůj bod. Takže když si vezmete, kolikrát se stalo, že bychom na zastupitelství měli přeplněný sál, že by tady bylo tolik lidí, že bychom museli očekávat, že budeme mít na začátku 10 podnětů, že tak, jak je to nastaveno do posud, byť souhlasím s Petrem, že by bylo prýma lidé, jak se dělo na zastupitelstvo víc a zajímali se víc. Tak si myslím, že tohoto se obávat nemusíte, že bychom se tady zabrali na dvě hodiny, než mluvíme občanům jejich dotazy. Spíš je to vnímám tak, že by to byla jakási zásobána těch podnětů, že oni se o ně tady řeknou nahlas a nemusí právě formulovat nějak složitě nějaké podání, které bude napodatelné. A my tady v podstatě vydiskutujeme nahlas, ten jejich podnět, vysvětlíme si, o co potřebují, o co jde. A tím, že se to zaznamená do zápisu, tak se to jakoby přenese na ten úřad a tam se s tím bude dál pracovat. Usnesení může následně znít, že se zpracuje materiál příštího zastupitelstva nebo rada se tím bude zabývat a tak dále. Ale neočekávám, že by to na místě přijímali nějaká rozhodnutí, která by byla závazná okamžitě, až by se zpracovat od následujícího dne. Protože proto nebude mít dostatek podkladů do většině případů. Samozřejmě nastat to může, ale jak aby 99% to tak nebude. Je to čistě problém ze slušnosti kulturní občanů. Já jen tak se to trošku zkouším srovnat se západních obcí, tak mi to připadá jako vstřícení jako krok z veřejnosti. A trošku mi to připadá z toho, že by to mělo být režimu nějaké setkání, přátelské setkání občanů se zastupiteli, protože do režimu zastupitelstva, protože zákona obcí, mě to moc nepasuje, protože občan má právo se vyjádřit k jednotlivým bodům, má se vyjádřovat prostě k tomu, co je v kompetenci zastupitelstva. A jinak je tam ještě to, že materiál na zastupitelstva, na které se přijímají usnesení, může překládat rada města,
zastupitel, nebo výbor zastupitelstva. Kde tam není, že by občan překládat materiál do zastupitelstva, na který by se přijímalo usnesení. A samozřejmě úplně totálně bez přípravy, že ty usnesení, které schválíme, byly třeba komisí, které byly města, do zastupitelstva, trošku se posunutí z nesvěcí zákona, jestli takové usnesení reálné. A když tady občan řekne usnesení, návrh, které nikdo předtím neviděl, ale mělo by se přijímat usnesení, to prostě nebyl. Díky, pan Soufal. To nikdo nenavrhuje. To tady zaznělo, že se budou přijímat ty usnesení. Kolega Roman, ne vše byl. Já si myslím, že se to určitě jako nedoučuje, že přijímat usnesení přece můžeme, protože jsme to jako nedělali. Prostě je ta vůbec zastupitelů, tak proč ne? Ale to, co jsem chtěl říct hlavně, protože chápu tuhle tu obavu, kam jako míříte. Já určitě jsem tím letníkam, nebo na co ukazoval Lukáš, tak jsem určitě nemyslel, že by vlastně jako ten občan jenom jako zaslal a čekal, že se to do toho zařadí. Je to klasickým procesem, že je oslovená rada a rada rozhoduje o tom, jestli ten bod je tam zařazen. Jo. To je velmi jako jednoduchý, že tohohle bodu můžeme mít prostě namodelováno, že máme tři různý usnesení, protože se setkali zrovna ve takovýhle připomínky. Řada těch připomínek bude potřeba jenom vyhodávat, že prostě ten člověk bude vyslyšen a bude se s tím něco reálně dělat. Dobře. Zuzana? No já jsem říkala, děkuji. A čeho budu říct, že té projekty určitě rozumím a mám to pochopení. A tak mě zajímalo, jak jsem na tom, jak to mají prostě jiné obce. Já jsem říkala takovou malou rešerši a zjistila jsem, že víceméně, jako jsem prostě někdy, jako tenhle systém se nikdy opravdu neobjevila. Dívala jsem se na Budovnice, na Kralupy, na Budovnice, na Horovnice, já už jsem jako něco na to všechno. Takže mi přijde, jako, že ten krok je přísný, ale nestandardní. Já chci jenom říct, co tu říkal už Petr, že se v podstatě v zbytlenském stejně výkon toho, že bod, který byl na konci, když jsme veřejnosti nemohli dostupit na konci, tak jim dáme tu propust, aby to bude za začátku. Nic zásadně jiného se nezměnilo. Ani v tom, co ten občan může chtít, ani v tom, co se odměne to dostupitelstvo. Je to jenom o tom, že ten občan, místo toho, aby ty dvě hodiny vypadal na konci toho práci budou různé, tak aby měl tu možnost na začátku. Tak myslím, že pan Šenfeld. Já mám jenom dokonce zdali zákon o obcích, který říká něco o tom, že bod různé musí být na konci. Neříká to, říká i dál. Tak, pan to nejde. Jenom, že jsem si vzpomněl, že by se odpěval normál, které posledně předvádělo, když jsem poté to neskončilo tím jednáním, jestli bude se o nás pak několikrát navštívil na úřadě a my jsme zjistili, že to jeho tématika se vůbec netýkala zastupitelstva, ale týkala se čistě stavebního řízení. Vůbec nemělo město ani zastupitelstvo. Ale ten konflikt s ním nebo to vysvětlení s ním by proběhlo tak jako tam. Veřejnost má možnost. Já bych jenom z pohledu té veřejnosti, já se to měl nějaký pár statečně, který jsem chodil pravidelně. Několikrát jsme nějaký podnik, tak lidi se mě často ptali, kdy mají přijít, protože by nechtěli čekat 3 hodiny, kdy jsme jim těch minut sválili. A není možnost jim říct, přijďte za 5 hodiny, protože to zastupitelstvo, i když standardně trvá 2,5 hodiny, tak se to ale liší. Jo. Takže vedle varianty přece to jako první bod. Kdyby byla další možnost, která byla pro občany super, že by věděli, že třeba začíná zastupitelstvo v 6 a v 19.15 nebo v jakýkoliv jiný čas, prostě je čas na dotazy veřejnosti. Aby ty lidi se mohli přijít na půl hodiny, říct, co potřebují, co chtějí říct zastupitelstvu a pak zase odejít za svým povinnostmi. Děkuju. Tak. Já bych vám přečetl návrh usnesení tak, jak mě byl doručen. Návrh usnesení je z vašeho návrhu na spokojenost s ním. Zastupitelstvo města souhlasí s úpravou osnovných programů jednání zastupitelstva tak, aby bod v rámci, kterého budou řešeny dotazy a připomínky veřejnosti, byl za A. V rámci programu jednání na předních pozicích programu jednání a za B. Tento bod byl jmenován
dotazy a připomínky zastupitelům a veřejnosti. Prosím, já si myslím to slovo zastupitelů při čtení toho usnesení. Jenom, pardon, jestli můžete v rámci pojmenování toho bodu vyjmout ty zastupitele, jak máte dotazy a připomínky na veřejnosti. To tam nebude, že kdo to dá, nebo jestli Bartoš nebo někdo. Já teda znovu to půjčím. Zastupitelstvo města souhlasí s úpravou osnovy programu jednání zastupitelstva tak, aby bod, v rámci kterého budou řešeny dotazy a připomínky veřejnosti, byl za A v rámci programu jednání na předních pozicích programu jednání a za B tento bod byl pojmenován dotazy a připomínky zastupitelstva. Tento bod byl pojmenován dotazy a dobře, dobře, já jsem myslel, že to bude vám veřejnosti, to jenom dával. A pokračuju ještě čtení usnesení. Současný bod různé zůstane poslední v rámci programu jednání zastupitelstva a se stejnou názorní odpovědu poslední. Takže, kdo je pro přijetí navrženého usnesení? 6. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. Zdržel se? 1, 2, 3. Napíšu si ještě zdržel se. 3. 3, ještě zdržel se. 3, 3. Děkuji. Já se omlouvám, já odcházím, ale ještě dneska vyzvím na zaběžní cestu, takže... Takže bod číslo 8, zpráva o postupu veřejnoprávního vypořádání pozemků parcelní číslo 328. Celou záležitostí se zabývala tajemní, tak bych poprosil, aby mě základní informace přihla tajemní. Ano, že jsem zdržel se nějakou zprávu na soudu našeho právníka, kterou neposlal do mailu, s tím, že v podstatě je tam nějaký problém, že soud nechtěl řešit obě ty dámy, které jsou úmrtí a bude to muset řešit jiný soud, ale úspěch je, že po organizaci se podařilo aspoň zahájit to první dědické řízení na tu paní Pavlovou Kodáčku. Takže ta pauza pokračuje a jak tam v tom textu vyplývá, že ten otázku můžu hledat dlouho, to je pravda, protože se bude pátrat po dalších dědicích, pokud nejsou. Oni zřejmě nejsou, ale musí se pátrat prostě to. Prioritou pro soudu to samozřejmě není tady. Není to pro tak, dotazy? Já jsem takto někoho ještě dneska posílala pro výborný, dostali k dispozici nějakou smlouvu nebo objednávku pro slavu. Jo, abyste věděli, které by byly pokyny k tomu, co má teda zpracovat a vzdělně si to tak nemusím pohadu, možná asi rok, tak je to celý, kompletně celý proces. Urgovat na soudě prostě dědictví a poté prostě řešit to, že když nebude dědictví, že tam stát jednat s úřadem pro zastupování státu věcí k majetkových, aby z nějakých případně zdarma mohli něco přičovat. A jak má nějak průběžně informovat město o tom, co se děje? Informuje, protože se to vyžádá o informace. Pokud se něco stane, informuje. Pokud se nic nestane, informuje, to je potřeba. Já bych teda jako za sebe asi byla ráda, abychom vždycky na zastupitelstvu dostali pravidelné informace o tom stavu, jak to probíhalo. Klidně, když se to zařadilo jako samostatnou, tak jako máme zprávu o dotacích, tak... Takže si myslím, že je to poměrně taková záležitost plačivá, která měla být vyřešena dávno. A je teda fajn, že se teďka se snažíte to dotáhnout, ale na tom stavování těch architektonických návrhů opět bylo opakováno. Protože tohle to nevypořádá, tak jsem mohla prostě ta knihovna zařadit do celé technické soutěže, že abychom věděli, jak to probíhá, ale protože ta informace se bude muset furt předkládat, tak to bude jakýsi motor pro to, aby se trošku tlačilo na to, že se teda pochodem mám posouvat dopředu.
Počítal se s tím, že kdyby se to náhodou podařilo vyřešit brzo, do doby, než se začne s přípravnýma pracema na tom projektu a tak dále, toho spolkovýho domu, kdyby se to ještě přidalo k tomu celému tomu projektu. Víte co, vyřešení brzo se myslím, že se to zatím nepodaří, ale kdyby se to podařilo, případně tam ten stát ještě, na který to přijde, my to musí získat od státu, potom je dětství, ale pak tady máme krok B, jedna polovina, což je ten nějaký stát. No, já bych si dovolil položit, že začnu od sebe. Ten materiál pověření advokáta nás zastupoval v této věci, doporučil pane Tajemstvo, poslal kolegyně. Za druhé, sumarizuji, že ten problém se týká dvou zemřelých, anebo jejich následných potenciálních dědiců a jednoho ženého člověka. Takže v tomto věci bych doporučoval pane Tajemstvo, neváhá a věci žijící vlastně potomka žijícího toho hodu. Vstoupit urychleně v nějaké jednání, já už jsem ta jednání jako připravil, ale je to asi teď otázkou rady, aby připravil pro paní Marcelikovou nějaký rozumný návrh, jak ji odškodnit. To znamená tuhle tu věc, tak to je příspěvek. Bude někdo diskutovat ještě k této otázce? Návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu ústavu přípravy majetkoprávního vypořádání pozemku parcelní číslo 328 KV Lipčice nad Vltavou, na němž se nachází část objektu knihovny. Kdo je pro přijetí usnesení? 13. Děkuji. Proti? Zdržel se jedno. Ten bych to většinal, protože tam někdy prošel. Už urešel? A, tam musíme zapsat, že urešel. Jo. Dostali jsme se do bodu 9 a to je zvod různě. Otvírám diskuzi. Ano. Já jsem nevazoval kolo. 12 je to. 12 byla jedna. 12 byla jedna. Pane Zoufal, to do té fázy je úpravku s ČVUP, jestli už mám zkušenosti mě zajištěného pozemek, máme zkušenosti o tom, o technologické zátěži na pozemku plus zkušenosti vyzíče. Tak, stejně tak jako v roce minulém jsme měli zájem o spolupráci s fakultou Epipictury ČVUP, a tato spolupráce obsahovala dvě části. První byla otázka náplavky a druhá byla otázka, jaké jsou další stavby. Prosím. Jak bych tam mohl zeptat, čeho je ten předpůsobů pro stavka? Ještě jednou. Čeho je ten předpůsobů pro stavka? To je ten předpůsobů pro stavka? Ne. Čeho je ten stavba spolupracovat už volně? Skanska to byla jejich soukromá iniciativa na jejich pozemku. A na čem spolupracovala ČVUP? To byla ta lavička, jestli se nemýlím, nějaká. A my jsme tam dali ještě věci na koupaliště a na náplavkách, to mi nedošlo. Když se řekla jedna lavička, jo, to je minimální, ale je to fakt. A nyní jsme se rozhodli, že ta spolupráce by mohla být lepší. Takže jsme se bavili o tom, že budeme mít dvě části. První byla návrh, co by studenti v rámci svých studentských prací navrhli na náplavce a co je možno na to dávat a bylo tam obsaženo koupaliště eventuálně nějaké další možnosti. Co se týká náplavky, ta záležitost byla vlastně znemožněna tím, že přes naši docela intenzivní snahu se nepodařilo získat od povodí nějaký definovaný formát toho, co se na náplavce může udělat. Většinou je to v režimu, můžeme tam udělat něco oměřitou, ano, ne. Nyní jsme už tady požadovali, co tam můžeme udělat a nadefinovali jsme některé věci. Nedostali jsme k těmto navrženým vlastně možnostem, jak to je tady navrhovalo, nedostali jsme souhlas. Paní Viktorko? Já jsem jenom udělala, že pomoci, když jsme se to tak jednou řešili, tam se byl jen zastavit,
nemám to říkat. No, v roce 2000, já budu rozumět, v roce 2021 jsme tedy řešili pouze velkou. My jsme původně to nazývali rozhlednou nebo vyhlídkovým místem, bodem. Dokonce i se objevily nějaké pracovní názvy jako osedy. Hledali jsme vhodné místo a nejdříve jsme uvažovali o musí se zložit přesně prostor, odkaliště, parcelní číslo si nepamatuju, naproti pojím cestě na Dolany, tak kde se říká obyčejně na Kyselně. Protože ta záležitost po důsledném projednání nebo prozkoumání nebyla vůbec vhodná, protože když se jedná o aktivní vodohospodářské dílo s nějakými dopady, ta záležitost byla s červeným vyjasněna a v současné době hledáme nějaké jiné místo, na kterém bychom se dohodli o umístění těchto výhledkových bodů. Takže, pane, to jsme dobře rozhodli, že oni na konkrétní místo navrhli tři osady, aby jsme tam tyto jedná dostali, že tři osady postaví úplně jiné. Já to řeknu jedná, že ten návrh, na kterém jsme původně uvažovali postavit tu věc, to za záležitost, byla shledána jako nevhodná a v současné době se hledá nové umístění. Žádná smlouva s ČVUK neexistuje, žádný peníze jsme jim nevyplatili. Dobře, žádná slova, jak myslíte, žádné peníze nevyplatili. Dobře, děkuji. Já bych jako místo navrhoval kamenu. A pardon, znamená to, že jste přesně vlácela letištního roku a dostane nějakou rozumnou šanci, jak tu soutěž nadefinovat, nebo jak to bude dál? K tomu se sejdeme a nemáme ještě určený termín spálení z fakulty a dohodneme se, jak to bude pokračovat. Jestli to bude zrušeno, nebo jestli to bude pokračovat nějaký. Nemám zatím představu, pane Cetko. V tuto chvíli nemám žádnou smlouvu, chtěl jsem ji podepsat, ale dobře. Jasně jsem si vytknul, že dokud nebude otázka toho vyřešena, nic to podepíšu. Nepodepsal jsem. Další dotazy. Pane, tak já třeba vám můžu, aby se na to úplně zapomnělo. Ta smlouva z červené, to se přesmála na příští rok, kdy budou mít nový semestr, kdy budou příští úrovní děti. A aby do té věci se to bude mít třeba k tomu, aby se zabrala veřejnost, kde by potřebovala nějakou stavbu umístit. Protože já si myslím, že těch nápadů a možností, kam umístit projekt, který je v podstatě dopojemkový, když to řeknu, tak o veřejnosti může přijít hodnost zajímavých podmětů. Já teda bych poprosil asi pana Kucíka, aby nám řekl ty důvody, jako proč to tam nejde, ještě to tady nezaznělo, když jsme se o tom bavili, proč to nejde na tom pozemku, kterou vás nějaké nezpoliští. Já myslím, že to není potřeba, když jsme se dohodli do mikrofonický problémy v životní prostředí a prostě to tak nebylo to hodný. Takže si to zrušoval, tak včera by to pochopila. Já jenom připomínám, že na nevhodnost této lokality jsme poukazovali od samého počátku. Pojďme dál. Jiří. Děkuju. Já bych se jen zásadně na této slovo konečního kartáře z podkladu 2. Jako zásadně kdo hlasoval proti tomu budu o dotazek, takže budu krát. A tak bych krát budu, že já si to jasně, že bych to mohli opravovat, že budu na tak já bych to přišel na společný nájem, tam bychom mysleli, že to je lepší. Tak, další. To je zemí, vlastně se rovná. Já jsem, myslím, že budeš nejlepší. Čekám, a s tím hodně jsem nezvolil, tak jsem se vyhlasoval. Tak to už rozhodoval o tom, že jsem se řekl, OK, jsme měli společně rád. Proberte to na nějaké dětské řečky na hrbačka. Tak, Roman se hlásil. Já budu mít na vás, pane starosto, mýho dotazy. No. Už se to stává trošku tradicí. A zajímalo by mě ta zrušená voda v
předsední služebně, jestli se nějak posunuli vzhledy. Rozumím, pane prvníku. Včera mi volal vedoucí hospodářské zprávy, že by dostali v elektronické podobě konečně ten zvláštní posudek, protože bez nich se ohlásili poplatky. Dneska přišel dopis, že po drobných úpravách té částky jsou přísní sejíce prostě a dohodnou na té tak jsme ten dopis zatím pokud. Čili dojde k setkání a je tam několik nějakých drobných nějací, že my něco vyšlo, hodně duší nám, takže si to započteme. Menší část úplně, větší část a bude to kdy? Zatím úplně nám bude proběhne ve 14 dní. Po 14 dní. Zatím z toho dopisu nevyplývá, že má tu. Děkuji. Tak, pojďme dál. Jsme nejlepší třetí například ve směru výpůjního dopisu ve celosti, že to tak si nedělá. Já jsem řekl, že už ukončíme třeba hájem a zavřeme pokud, tak dále tak se řekl. Já myslím, že ta situace se tomu založeně nějak udělala. Vlastně jsem se ještě pan Coufal. Dobře, na to samý. Další paní Bečko. Chtěla jsem se zeptat, teď to město soutěžilo rozvalého dodavatele sekání trávy ve městě. Já jsem posílala takový drobný podnět, aby se určité práce, které zadávalo město, zprováděly po víkendu. Máme tu podnět několika občanů. Žádají, jestli by to bylo možné ošetřit. Já jsem odpověděl, že by je tam jenom teď sobotu, ne, nebo neděli, nebo nějaké to je takové jako uvezeno. Přimlouvala bych se na to, aby se to pokusili za všem českou lidem, jak to panem Matášem, aby se to připadalo celého víkendu, kde si chtějí vyspat a aby to neprováděli brzo ráno, protože se to většině děje před ten dvou chvíli v Kremlu. Já to budu říct. Že se káčí a protože to tomu způsobí Evropo, tak začnou to ráno a to není zvědavé. Je to pochopitelné. Myslím, že je správně, kdyby nám pan tajemník řekl, jak to vypadá ve slově. No, to je zadávací podmínky, protože to nebude nedělat. A svátky tam. A svátky. Tak a to tomu vede, že to nezapadají mu zadání. Já to nechápu. My jsme jako město zadáváme nějaký zásad, který by za normální okolností našich kapitálů pracovní dny, tak když zadáváme zakázku, tak by to mohli vykonávat v sobotu. Já teďka nemůžu zadávat trošku, takže původně tam nebylo žádné omezení, když ta zakázka byla vyslána, tak tam máte připomínky členům rady, se to omezilo o neděli. Já si myslím, že by to mělo být zadáváno tak, aby to bylo ve prospěch občanů, a ne, aby to bylo vždycky ve prospěch nabídky. Tak abych to trošku jako řekl, zase můj názor. Bude potřeba, pane tajemníku, aby jsme požádali pana Matáška, trochu výrobce soutěže, aby toto vzal potaz a požádal. Ještě mám teda k tomu sekání ještě jednu věc, to se asi všimli všichni, že teďka je asi nějaký nový trend, že se nejdřív tráva poseká, nechá zaschnout. A že se to nezbírá a ta tráva tam leží v těch městských parčípách třeba týden z ohledu na to, jestli to zrovna prší nebo neprší. Tak je to vlastně nějaký nový záměr, protože se to nedělo. A když se to i v těch různých proužcích jako policí, kdyby to jenom nevypadá hezky, tak je to... Tak trošku je to možná na vás to nepravníku, protože je potřeba říct panu. Že má to ne, aby jeho zaměstnanci, naši zaměstnanci v některých okrajových ulicích systematicky a důsledně dokončili ohrávání trávy. Taky jsem si to všiml. A pak mám ještě jeden dotaz, který je trošku z jiného tématu. Souvisí to ale s tím dotazem na plánovací smlouvu, na komunikaci, která vede s námi z Kluchody nahoru. A je to chtěla zobecnit, protože když ještě existovalo toho rozvoje města, tak jsem se velmi zledila o to, aby vznikla jakási pravidla pro developery nebo pro nějakou výstavbu, která se má odehrávat na území Lipčic. A součástí toho měly být určité vzory smluv právě na tyto případy. A myslím si, že na tom zastupitelstvu předměnové, na které jsem dala, jsme se to o tom bavili, jak to je zpracováno, že se na té smlouvě pracuje, tak se ptám za první, jak na tom jsme s tou smlouvou na
komunikaci s náměstí Svobody nahoru, protože tam se mají napojovat, v podstatě ta komunikace se má dělat zejména pro ty nové pozemky, které se budou zasíťovávat, budou zastavitelné, město tam toho má mnohem zastavitelného než ty soukromní investoři. A zda se pokračuje na pravidle, která měla vzniknout jako jakýsi transparentní dokument, který jasně říká všem, kteří chtějí na území města stavět, jaké jsou podmínky, co je čeká, co město po nich bude chtít, jaký standardy budou pro sítě a komunikace, které to město bude přibývat do svého vlastnictví a tak dále a tak dále. Rozumím. V obecné rovině se to týká jakýkoliv plánovacích, takzvaných plánovacích smluv. V konkrétním případě se to jedná o plánovací, smlouvu nebo obecně smlouvu, která může vzniknout při té komunikaci na koupaliště. Protože ta záležitost už posledně se vyvíjela pro mě uspokojivým způsobem, vzal jsem si teda, spíš jsem se na ně zaměřil. Samozřejmě jsem se po stránce technické v tom projektu díval na některé věci, aby byly zbytečné. Zejména jsem si všiml některých nepřesností ve vjezdech, pak jsem si všiml některých nepřesností v délce komunikace. Já bych to trošku nazval vrtvem asfaltu, protože v současné době také letí ceny nahoru je velmi důležité nepokládat nějaký asfalt někam, kde nebude nic nevznikne. A abych byl konkrétní k ty technické části, tak tento týden ne, ale příští týden zhotovitel toho projektu bude mít podovolené, tak máme domluveno na příští týden zkusku, kde se odstraní technické naše námitky. To je technická. Po stránce smluvní vzniknul materiál, který se musí připomínkovat, a o to jsme požádali, respektive požádali, že v okamžiku, kdy bude smlouva dokončena, aby nám urychleně účastníci této smlouvy, smlouvní strany, tedy, aby nám poslali svoje připomínky nebo souhlasy. Ta smlouva je u mě na stole, nemá ji nikdo, není to již hotová, je ve formě přípravy. A co se týká důležitých, děkuji za to upozornění, takových, nebo řekněme, podmínek developery, neboli to, co dobrovolně uhradí na účet města, za to, že tady vytvoří sice bytové možnosti, ale tady stejně vytvoří město nějaké povinnosti, tak to je otázkou rady města a to v tuto chvíli nemám informace o tom, že by to bylo zařazeno, ale myslím si, že je to otázka aktuální, protože ta smlouva začne být důležitá přibližně v září pro subjekty komunikace, takže myslím si, že je dost času uprázdněna takovýto materiál projednat. Tu nemám v tuto chvíli tento materiál. Mám dvě varianty, které bych předložil radě, ale nemám to schválené. No, mě teda z toho, co jste říkala, zaujala jedna věc, že mluvíte o úpravě projektu. Přitom na stavební úřadě vědějí územní řízení, tak potom budete žádat úplně. Já mám na mysli úpravu projektu. Tento projekt je projekt územního řízení. A ten, který bude předložen, ten projekt realizace, bych byl rád. Samozřejmě, jako kdyby někdo nějakým způsobem tuto věc lépe promyslel, tak asi už to bude do toho být tím chtěl. Ale v tuhle chvíli se mi to nezdálo. Prostě nemůžu to nikomu vytýkat, protože byl ten názor, že to je správně. Já si osobně myslím, že nějaký procento asfaltu zbytečně to nám všechny peníze. No, tak budu, nemůžu to, já to nezpochybnu. Ale říkám, že bych docela byl rád, kdybych doznal určitých drobných změn. No. Takže ještě k tomu vývoji, protože někteří jste to jako nesledovali. Tak, myslím ten projekt. Tak. Nejprve si myslel, že taková páteřní komunikace, ona se holostně nazývá páteřní, ale nějaká komunikace, že by měla začít tady na náměstí Svobody a končit na ulici Turské. No, pak samozřejmě se ukázalo, že tam je několik účastníků, s nimiž jednání bude velmi komplikované.
Oni už, když jsem zkoušeli nastřelit, jak by se stavili kon projektu, tak jako správní biznesmeni nevěděli, co by si řekli. Takže jsme to nakonec museli konstatovat, že stejně minimálně v 50% délky zamýšlené komunikace se v nejbližší době několika let nebudou stavit žádné domy. No pak taková investice do pole někde vytvářet materiál a na to dávat ty příslušné pobyky, se nám zdála tedy jako poměrně neobhajitelné. A já si myslím, že tato záležitost při vytváření projektu pro stavění povolení by se měla velmi dobře promyslet. To jsem chtěl říct. A proto je pro mě nepochopitelné, že máme projekt a nemáme plánovací smlouvu. A že město žádá o vydání územního rozhodnutí, ani by mělo plánovací smlouvu, ve které bude jasně stanoveno, kdo co zaplatí, jakou částku zaplatí, v jakém termínu, kdo má jaké závazky. To tady prostě chybí. A sama jste řekli, že by bylo dobře, aby to bylo nastaveno. A jdete úplně obráceně. Ta slova, která teď vzniká, musí obsahovat a bude obsahovat, ale není vydaná, já jsem nikomu nedal, ta slova není. Takže ta slova bude obsahovat nějaký procesuální podíl na zástavbě, která tam vznikne. Příspěvek, která bude obsahovat. Ale to není jenom o tom příspěvku, ale to je jedno. A to je jedno, to má to hodně. Já jsem požádala o zaslání konceptu té smlouvy, nedostali jsme nic, dostali jsme informaci, že... Není ta smlouva. Odpověděl mi stavební úřad, nechápu proč, že stavební úřad žádnou smlouvu nepožadoval. Já jsem ani nechtěla odpovědět o stavební úřadu, protože myslím, že bylo dost jasné, kdo má odpovídat a přesto to je to otázka se dostane. Já jsem vám řekl upřímně, jako jestli vždy, co jsou to my, nebo co, jak to vypadá. Kdyby ten projekt v době svého vzniku byl předložen veřejnosti nebo aspoň zastupitelům seznámení, tak byste možná nemuseli teďka se bavit o tom, že třeba z toho projektu něco vyjmout. Ale to je jedno. Já nechci tady jako držel ostatní, ale chtěla jsem jenom vidět, jak to stavu to je. Děkuju a pojďme k dalšímu. Pan Soufa. Já si chci říkat, že dneska začíná stavět, protože tak se chci zeptat, aby se nám třeba pan Kraní, který je zvali, odpřipomenout, kdy Podskanský dostane ten příspěvek, který jsme vyjednali a jak je město připraveno na jeho využít. To asi jdu já, že jo. Takže já jsem se dostavil v minulém měsíci k notáři, kde jsme se dohodli o notářské úschově těchto prostředků a já si teď z hlavy nepamatuju, jestli jedná se o částku 2 milionů něco, ale musel bych se to někam podívat. Je to podepsané, vše by si to nevěděl. To znamená, že prostředka už tam běží, tam ty peníze jsou vyborovány pro notářky, prostě... A potom už tam běží notář, dobrý peníze musí to utradit, je to tak? Já ho spletně slyším. Od teď už nám běží lhůta, do kdy ty peníze musíme utratit jinak pro panu. Pane Soufale, já nevím, na tenhle dotaz nevím odpovědět, protože nevím přesně, jak to teď v tuhle chvíli u té smlouvy je, jako, jo. Ale nevím, to nevím teď. Já jsem si podíval. Dejte mi možná, že to si dobře pamatuju, tak tam ten funguje prostě není jednorázově, protože ty peníze budou doplaceny po kolonaci. Myslím, že ta lhůta může běžet až po té kolonaci, protože jestli dostane na žádný na mléky, jak se to dělat, když se to dělat, tak to dělat ještě. Mohli byste teda, jestli teda, řeknu pořád, bylo by to možný pověřit, jak to přesně je, a prostě nám to bude pro nevejmu dostupitelů. Jistě, jistě. A ta druhá část toho lhůta to dělá, jak se město připravuje na použití těch peněz. Jakže město připravuje? Jak se město připravuje na využití těch peněz? No tak je to otázka zastupitelů, že jo? Já samozřejmě vím, že v obecné rovině si můžeme vymyslet například takové technické věci, ale je to na naší dohodě. V tuhle chvíli neexistuje mezi námi žádná dohoda. Ne, pardon, ale tam ta smlouva, pokud já si pamatuju, tak byla jednoznačně určená, takže to tuším, že bude to na školské zařízení nebo bude na celou školu. Rozumím, teď jsem to pochopil. Čili prosím vás, přenechte tuto odpověď do toho písemného materiálu. Pojďte dál. Prosím. A jak se vyvíjí situace v zahraničí a projekt v zahraničí? Jak se vyvíjí situace v zahraničí? Tak.
Teď je otázka, kde jsme skončili v těch našich diskuzích, abych někde navázal, ale v každém případě... Když jsme měli poslední na Slučanskou, tak ještě neexistoval tzv. Druhý projekt. Já bych vás nechtěl jako zdržovat že v tomto čase, tak jenom začnu tím, že osazenstvo ulice Zahradní si obeslalo své občany a došlo k nějakému koncenzu mezi občany ulice Zahradní o tom, jak ty situace měla vypadat. Tento materiál dopravil na město a pan projektant, dopravní inženýr, konstatoval, že jemu nebrání takové přání realizovat. Skončilo to v papírové podobě a já jsem nechal ten projekt zveřejnit na tom sdíleném listu. Doufám, že ho tam pan Čermák dal, takže já bych mohl něco třeba zeptat, ale můj pokyn zněl umístit na veřejný disk a myslím, že ta záležitost ještě byla ještě daná na web města, v PDF. Ano, já jenom doplním. Ten projekt je zveřejněn na stránkách Učitce.cz. Jo. On říkal, že je tak no a já si to vyvím teda dál, po tu chvíli bude se zpracovat nebo v tuhle chvíli ještě bych konstatoval, že žádné úpravy v ulici Zakovářovou se neplánují a žádné úpravy v ulici v Pražce se taktéž neplánují. A Hubická. Prosím. Ještě Hubická. To spojnice mezi Pražskou a... Jo, spadně opravdu si. Ještě v tom projektu je zmiňována ulice Holubická. Žádný projekt tam nebudou pouze v Zahradě. Žádné opravy tam nebudou pouze v Zahradě. A jak se to vidí? A to tak, že ten, musí to nastat tak, že tato záležitost musí docestovat do investiční komise. Investiční komise se na to vyhodne, že to bude realizovat. Pak se k tomu musí nechat udělat příslušná dokumentace, jo. A pak se na to musí v zastupitelstvu v nějaké rozpočtové změně uvolnit peníze a pak se to může realizovat. Realizace příští den. Dobře, a ten projekt zahradní ulice se tam bude realizovat v podobném stavu, včetně těch povolovacích retardérů? V tuhle chvíli nemůžu říct, že se bude realizovat, ale předložíme ho ke schválení a k nějaké diskuzi, jestli je možno to tak realizovat. V tuhle chvíli já bych se rozhodl, rozhodne investiční, navrhne investiční komise pro radu města, rada města a finanční výbor udělá rozpočtovou změnu, bude to nějaká částka, bude se k tomu muset vytvořit nějaký projekt pro stavební povolení. V tuhle chvíli je to jenom nějaký materiál a báze studie. Jo? Takže v tuhle chvíli ne. No. Tak. Já teda ještě k tomu zase navázal, že byla velmi ráda, kdo bude se s tím zabývat dál, aby to posuzovalo, pokud by to zpracovávali opět hotelovi, aby neřešili jenom dílčí ulice, ale aby řešili Letice jako celé, aby zohledňovali všechny ty věci, které se zamýšlejí v Leticích dělat. Včetně náměstí Svobody, které má podle architektonické soutěže, podle vítězného názoru, který výraznou úpravu dopravního řešení. A myslím si, že ty úpravy, které jsou navrhované, tady jsou všechny základní, vůbec tohletoho změna dopravního režimu nepočítají. Takže by to bylo dobře, abyste opravdu toto připomněli, zdůraznili, aby nedošlo k nějakému si kolapsu, který by mohlo... Paní inženýrko, tak. Situace byla zhodnocená dopravními inženýry, manželů dopravníme tak, že nelze řešit jenom izolovanou jednu ulici Zahradní, ale že vždycky určitá část města, určitá ta dopravní situace vytváří jakousi situaci, která nakonec spustí celou městskou situaci, například celou českou situaci, a oni konstatovali, že ten segment, který se vzájemně dopravně objevuje, je to, co nám přijde po hlavních ulicích, to, co se nám v těch příslušných povolených směrech rozejde do těch vedlejších ulic. A byly tam zvažovány, a do toho právě toho segmentu nezbytného, pak je ulice Holubická, všechny, jak se to tady mělo předtím. A teď se vlastně samozřejmě zvažovaly i návrhy tak, jak přišly od veřejnosti, protože veřejnosti samozřejmě volí to nejjednodušší řešení, ovšem to musí být společenství nejvýhodnější, takže jsem zvažoval, proč ne jednosměrky,
Proč ne, proč, prostě všechny možné věci se, ale nakonec se konstatovalo, že situace v ulici, kromě ulice Zahradní, a nakonec i tak trošku v ulici Zahradní, není zase až tak kritická, že by vyžadovalo nějaké řešení pro situace, které jsou na hraně kolapsu. To tak není. Jo? To tak není. To, co tam v té ulici Zahradní je, je jakýsi dlouholetý, a to je všude vymčící problém, parkování, to jste tady dokonce diskutovali minule. A nicméně, aniž bych nechtěl bych zlehčovat výsledek práce na tom inženýru, jisté nálezy tam byly a proto byly naloženy opatření. Ale myslet si, a teď já nejsem stále řeknu, že situace v Lipčicích je celá zralá k dopravnímu kompletnímu řešení, to je možné, ale v tuto chvíli jsme se zabývali určitým problémem, který nám některé další ulice podstatným způsobem negenerují ten problém. Jo. Ale nebránit se tomu, když si příští rok vypíšeme studii na komplexní prokoumání dopravní situace, určitý závodovosti nedávnější systém, tak proč ne? Já teda jenom musím podotknout, že tím, že se potom objevila tato studie ulice Zahradní, tak se vysvětlilo to, proč zadání pro dopravu v klidu, tu studii, která vlastně tady začala vyhnula. Mě to začátku nedávalo vůbec smysl, proč jste se tou Zahradní v rámci tady toho nezabývali. Ale vy jste prostě z toho vytrhli kousek, zadali jste to někomu jinému, řešili jste to jako část a ten celek zbývající řešil někdo jiný. To asi nemyslím, že to tak je. Tak jenom nechápu, tam bylo součástí tý zpěry. Já bych tedy navrhl, abyste se zastavili, ale jsme se sešli a podívali se na to konkrétně, na tu dokumentaci. Hlásí se Jiří. Já bych takovou technickou, že právě doprava stejnou z prosadení, když to je součástí, jako vysoká prioritá toho rozvojového plánu, který tak nějak není. Víš, jsem si chtěl zeptat, jestli se s tím rozhodujete, jakým způsobem se pracuje s tím zásobníkem projekt. Když se na ní podíváte, tak hledy si právě označená jako vysoká priorita, tak nějak nejsou, když jsou dál tu jednotky, jak už to online, že to je systém čas. A vím, že to zpěrné, už tím osobní to zpěrné, že pokud já myslím, že to je tak jako tak, takže jenom pro informaci z těch dvě projekty se to tak obecně počítá, které jsou někdo mě, že to je to, že to dělá to. Děkuju. Takže máte další dotaz ještě z dnešní dostupnosti? Já mám to někdy. Já jsem říkal, že nějaká odpověď. No, tak mám vás. Já jsem neslyšel formulaci otázky. Počkej, já bych mimořádně způsobně rozhodnit. Ne, můžeš říct, co to je. Setkáme. Tady si nějak počítal, jakým způsobem se pracuje s tím zásobníkem projektu. A vzhledem k tomu, že některé z těch projektů jsou napsány jako vysoká priorita a jsou dál vidí jednoduché realizaci, jako je třeba ten online přímo zajišťovaný městem, anebo byla i ta doprava v klidu za celé město. Tak jestli jenom víš, že k tomu dostaneme zprávu příště to ředitelstvo, ale jestli se dá říct, třeba, které projekty ještě pro ty jednoduchý, se tím se tak nějak jako pracuje, nebo jak se pracuje, kdyby. Děkuji. Dobře. Já jsem teď kolu, kdy unikla situace, že jsme zastupitelé odešli, že jsme přijdou, neříkal nic. Neříkal nic, ani pokud. Jiří, já bych poprosil o jednu věc, až budu mít před sebou tu informaci a ten příslušný materiál, který teď různým nemám, tak ti na to odpovím. Můžu teď samozřejmě, protože mám většinu věcí jako v hlavě, ale abych, měli bože, na něco nezapomněl, tak já teď teď ti na tu otázku neodpovím. A nechám to na tu porádu, jestli bychom to ušeli. Tak, máte ještě něco? Já bych se ještě chtěla zeptat, teďka proběhlo další čas projednávání územního plánu pro společné projednání s dotčenými orgány. Zřejmě čekáte teďka na stanovisko krajského úřadu, jestli se nepletu. Nicméně je jak nějaký harmonogram, jak kdy bude plánováno veřejné projednání, která se bude moct účastnit veřejnost a přidávat své připomínky. Ty stanoviska nebo stále chodí, myslím, že už se blíží termín do konce a předpokládáme to. Termín už byl ten termín. A to stanovisko krajského úřadu už má. A je takové množství, že já tam blíží, počet se s tím budu muset
vypořádat, ale to se nedá říct, až se za to podívá v jakém čas. Tak asi jestli to takhle stačí. Až teda dojdete k nějakému hrubému termínu řádově měsíce. Řádově říjen. Když to bude 15. října, když to bude září říjen, tak byste nám to informaci prostě dali. Pana Bočka, jsem se na to zeptal, jak to principiálně být, nebo taxativně být, který měsíc by to mohlo být, to měsíc říjen. Ty by si veřejně takže předběžně říjen. My se máme příští týdno setkat a doufám, že to bude bezi upřesněno. Tak, máte další dotazy? Budu vyzvědět. Pan Šetel? Já jenom krátce. Chtěl bych říct, že v roce 1955 jsem nastupoval do zdejší základní školy. A nastupoval jsem tam ve věku necelých 6 let. Tím pádem jsem všude po dlouhou dobu byl nejmladší. Pak se stala nějaká záležitost, kterou do dneška nechápu, a stal jsem se všude nejstarší. Jak ten čas postupuje, tak přede mnou jsou takové alternativy, že buď tady budu žvanit, nebo tady budu sedět jako mlčenlivá pecka, eventuálně, že mě budete muset budit na hlasování. Z tohoto důvodu jsem se rozhodl, že ukončím svoje angažmá v zastupitelstvu a k 1.9. tohoto roku bych rezignoval, nebo rezignuji. Jenom bych ještě k tomu chtěl říct, že teda z povahy věci po mně určitě přijde někdo mladší a při té příležitosti vás oblažím citátem z jedné cimrmanovské hry, kde říká ta smrtka přijde mladší a ten se nezapecá. Tak to máme dobře. Ukončuji jednání zastupitelstva. Já ještě bych chtěl říct, že ukresl, aby se to dalo do zápisu, a nebyl to už obeslat písemný. Jo, má to zápasný. Tak pan Menší. Jestli už teda čas na dotazy z veřejnosti. Tak se představte. Pan Menší, dobrý den, jak si tady znáte. Já teda jsem měl dotazy na pana Peníška, panu Vračku, jako zástupce členů školské rady na městě. Tak pane starosto, bych vás poprosil, jako když jsou vás obřízení v tomhle stop, tak abyste důrazně upozornil, že pan Peníže kamenové nastupitelstvo sliboval, že zjedná nápravu a zubnové školské rady tu veřejný zápis. Zápis tam do dnešního dne není. Pan Peníže neodpovídá na e-maily a dotazy jak občanů, tak zástupců rodičů ve školské radě, který mu podporovali taky. Proto tam není. A druhá věc, prosím, předejte panu Peníževi a paní Mračkové výzvu, aby se omluvili za nepravdivé informace, které uvedly v posledních nečeských novinách, v článcích o Marině. Možná, když si zopakují na školské radě základní matematiku, tak zjistí, že části, které tam uváděly, jsou nepravdivé. Děkuji. Dobře, máme to zapsané. Toto opravdu předám, jo? Já jsem říkal, že jsem nepěcí. Tak, můžete to. Děkujeme.